Why? Ty jsi idiot. Ok, ale ještě před dnešním videem bych se vás chtěl pozvat na náš Discord server, link máte v popisku. Připojte se, dík, jdeme na video. Takže zdravím všechny, dneska tady mám další hororovičku s názvem Night Guard. Asi vás už drbne si hororovek samých, ale mě to baví. Hororovky jste zanechali pěkný počet lajků. Jdeme si natočit další. Máme tady hru jménem Night Guard. Ty to prostě hraješ, tady prostě jsme nějaký Night Guard, tam máme tady stráží nějaké okolí. Nehrál jsem to, nekoukal jsem nic prostě, takže v této hře absolutně nebudu vědět, co mám robit. Jdeme na to. Ok, jsme tady v nějaké místnosti tady. Já se vůbec nemůžu někam otáčet. Jdeme na nějaké kafíčko. Nějaký film mám tady hraje. Ajajaj. Fuse box, to je nějaká ta elektrika, ne? To je office, to není fuse box. Toto je fuse box. A make... Co? Mail kit, ok, dobré, zajímavé. Tady jsou závody a tady je u auta. Aha, to jsme nějaký, na nějakém parkovišti jsme právě. Okay, kde máme fuse box? Ta elektrika. Fuse box hledám, nevíte, kde je fuse box? Haló. Zase je to jak v Ríky, takže vám tady osvětlím. Fakt dobré, tam nevím, co to má. To je fuse box. A tady už jsou auta. Já! Ja! To je fuse box? Co je to za zbytečnost? Fuj, je nějaká hnusná chodba. A to aj se můžu víc. To je fuse box? A to je moje. Zase je moje kit. OK. To jsou další zvěra. A tu někde, a tu je fuse box. Fuse. Já je potřebuji to replacement. Nějakou baterku, alebo nečinu. Tu. Toto. A? OK. OK. Vypadá to, že už to jde. Co si je? Moc se to tady neurobilo, ale OK. Co to je? Some people don't know how to park their cars. To je debil, já to zaparkoval. Haha! Musel být nachcaný nějak. Exit. Čuli jsme nějakou gáte. Tak co chtěl, že to na chatu nikdo neparkuje. Na co tu srážím? Co je? To jsou věci dobré, ok. Mě kouká dále náš filmeček, alebo co? Joj, kit? Co je zase toto? To je za typlý roh, toto jako. Co je na garáky? No a co včil jako? Co včil s tím mám robit? Řekni. To tady a kámo tady mám. Zase nějaká sound, to nečuju. Co tam na sluchátka, kámo? Víš co, ne, to bude hnus. Že se poseru, když tam bude nějaký jumpscare nebo něco. Ok, to radši to stíší, možná trošku. Tady to chodí, tady to pochoduje.
To nevypadá dobre. No to nevypadá moc dobre. Haló? Je tu niekto? Nejaké detsko malé, alebo nejaká veverica. Co? Tu šumovák. No. Jaké chytili sú. Môžu tady nejaký starolé utekať, alebo nečím shift, môžu utekať. Nemôžu utekať. Opäť to. To tam bude. Bude veverky pašuje týpek. Bojím sa. To je dětsko. Co se mám včera robit? Co se mám mít fuses? Čeknout, či co? Kaluš. A jo? I can't fix it. Vidíme zavolat tomu se strážníkovi už. Tyhle, feel is noise, musím jít zjistit, to je taká sráčka. Ten demo prostě nemůže zavolat někoho, že to bude volání, ho ovládá. Nevolám se, musím jít kuknout, co to za noise. Ano, bože, no. Tak ale toto je moc. Mám tam jít? Co to je za hudbu do prdele? Blaj! Ty jsi idiot. Sále kýla. Ten debil prostě nemohl už skurizovat tomu strážníkovi, ne? On prostě musí tam dále trčat. Musí tam stále trčat rýt. On prostě nemohl zavolat strážníka. Debil. Co se člověk děje? Nějaká dlouhá cutscéna, ne? My včera neříkáme, že to je konec. Včera mi nesmíš řeknout, že to je konec. Okay, ale to je pokusné další dobrá hororovečka za náma, mě to bavilo, to vám nebavec. Okay, ale to je pokusné další dobrá hororovečka za náma, mě to bavilo, to vám nebavec. Okay, ale to je pokusné další dobrá hororovečka za náma, mě to bavilo, to vám nebavec. Okay, ale to je pokusné další dobrá hororovečka za náma, mě to bavilo, to vám nebavec. Okay, ale to je pokusné další dobrá hororovečka za náma, mě to bavilo, to vám nebavec. Okay, ale to je pokusné další dobrá hororovečka za náma, mě to bavilo, to vám nebavec. Okay, ale to je pokusné další dobrá hororovečka za náma, mě to bavilo, to vám nebavec. Okay, ale to je pokusné další dobrá hororovečka za náma, mě to bavilo, to vám nebavec. Okay, ale to je pokusné další dobrá hororovečka za náma, mě to bavilo, to vám nebavec. Okay, ale to je pokusné další dobrá hororovečka za náma, mě to bavilo, to vám nebavec. Okay, ale